Na obou základních školách v Napajedlích proběhlo slavnostní zakončení školního roku. Závěrečný večírek žáků 9. tříd první základní školy byl plný života, talentů, dobré nálady a emocí. Žáci 9. tříd druhé základní školy se v tělocvičně loučili s třídními učiteli i školní docházkou. Festival malých pivovarů s hudebním programem přilákal do Napajedel stovky milovníků piva. Dobrý den, vítám vás u dalšího letního vysílání Napajedelské kabelové televize s datem 21. července. První i druhá základní škola zakončila školní rok předáváním vysvědčení a odměňováním nejlepších žáků. Žáci druhé základní školy se svými třídními učiteli se tradičně sešli na nádvoří, kde je ředitel školy Miroslav Veselý přivítal a zhodnotil uplynulý rok. V jeho slovech zazněla chvála všech prvňáčků, kteří letos do jednoho získali vysvědčení se samými jedničkami a vyzdvihl nejlepší žáky školy napříč všemi ročníky. V jeho slovech ale také zazněla kritika k některým jedincům, jež brali docházku do školy jen jako nutné zlo v jejich bezstarostném životě. Přesto v závěru svého projevu všem popřál krásné prázdniny. Slavnostnímu zakončení školního roku byla přítomna starostka města Irena Brabcová, která také žákům popřála, aby si prázdniny ve zdraví užili a po prázdninách se mimo žáků 9. tříd zase ve škole setkali. Přítomen závěru školního roku byl na druhé základní škole také místostarosta města Zbyněk Ohnoutek. Řady učitelů opustili dvě učitelky, kterým pan ředitel spolu se starostkou města za jejich práci poděkovali. Před nastoupenými třídami celé druhé základní školy vyzdvihl Miroslav Veselý dvě skupiny těch nejlepších žáků, kteří se zasloužili o povědomí o této základní škole na soutěžích, přehlídkách či olympiádách, a to nejen ve Zlínském regionu. Ani letos na závěr nechybělo loučení prvňáčků z žáky 9. tříd, kteří letos místo kytičky dostali obrázek a předávání dárku bylo mnohdy velmi emotivní. Stejně jako loučení samotných žáků 9. tříd se známým prostředím, s kamarády, spolužáky a učiteli, kteří se již tradičně s nimi rozloučili písničkou. Slavnostní atmosféra panovala na první základní škole od vstupu do budovy školy. Třídní učitelé se svými žáky ve třídách nejprve vyslechli hodnocení uplynulého školního roku od ředitelky školy Dagmar Pospíšilové, která vyzdvihla nejlepší studenty a vzpomněla i ty, kteří letos odcházeli s napomenutím, důtkou či nižší známkou schování. To se ovšem netýkalo žáků prvních tříd, kteří se nedočkavě těšili na první hodnocení jejich celoroční práce, jež byla pro některé zajímavou zábavou. Ti nejlepší s vynikajícím prospěchem byli před zraky svých spolužáků za svou píli odměněni dárky. Odměnu dostali i vzorní sběrači papíru a dalších surovin, které během roku nazbírali a odevzdávali ve škole. Mezi dětmi a učiteli bylo stále o čem povídat a mnozí souhlasili, že by takových pěkných školních dnů mohlo být více. Závěrem zněla třídami vzájemná přání učitelů i žáků k prožití krásných volných dnů a aby se všichni po prázdninách ve zdraví sešli. Žáci 9. tříd první základní školy Napajedla se svou školou rozloučili závěrečným večírkem. Závěrečný večírek žáků 9. tříd první základní školy se konal v sále Sokolovny a deváťáci si na něj pozvali své učitele, rodiče, sourozence, příbuzné a kamarády. Svůj originální program pojali stejně jako jejich předchůdci, co by směs různých žánrů, které reprezentovali svým zpěvem, tancem, pohádkou, prózou, cvičením či hudbou a dalšími dovednostmi, o kterých mnozí z přítomných neměli ani tušení. Neformální a rodinnou zábavu přinesli plynule do publika a mnozí se bavili už jen tím, jak se dokážou tihle deváťáci odvázat. Sympatie publika si získali všichni, že se dokázali semknout a společnými silami vytvořit program, který s humorem a energií předali publiku. Svými vlastními programy se s žáky 9. tříd přišli rozloučit také žáci prvních tříd,
se kterými strávili spoustu času při společných akcích. Slavnostní večírek byl jako každým rokem korunován předáváním pamětních listů a loučením se žáků s učiteli, školou i spolužáky. Některým ukápla slzička už tady, jiným, jak sami řekli, to dojde později a ve skrytu vytáhnou kapesník. Ať si to přiznáme nebo ne, každý si na školu vzpomene a čím je starší, tím víc vystupují ty dobré a úsměvné zážitky. Nejeden z nich si pak po letech povzdychne, byly to krásné roky. Vyřazení žáků 9. tříd 2. základní školy Napajedla se uskutečnilo ve vyzdobené tělocvičně školy. Opět se tak loučení s deváťáky uskutečnilo pro dvě třídy školy společně. Na úvod k žákům i hostům sále promluvil ředitel školy Miroslav Veselý. K slavnostní atmosféře přispěly i žákyně, které svým starším kolegům přišly svým vystoupením zpříjemnit tento den. Před slavnostním vyřazením všech žáků 9. tříd byli nejprve představení a oceněni nejlepší žáci těchto tříd, kteří se zasloužili o úspěch školy na různých soutěžích či při reprezentaci školy a od ředitele dostali veřejnou pochvalu a dárek za vzorné plnění školních povinností a jejich studijní úspěchy. Následně už byli postupně představeni jednotliví žáci svých tříd, vedených třídními učiteli, a od tajemnice městského úřadu Zdeňky Sukupové všichni dostali pamětní list a dárek na památku tohoto slavnostního dne. S přespolními žáky, kteří se začínali vzdělávat na základních školách ve svých obcích, se přišli rozloučit i učitelé či ředitelé těchto škol i představitelé obcí. Zástupci jednotlivých tříd také tradičně přednesli slova o svých začátcích, zavzpomínali v nich na své učitele a další zaměstnance školy, kterým zároveň poděkovali. Z projevů bylo znát, že se jim hluboko uložili v srdcích a budou na ně i po letech rádi vzpomínat. Nechybilo také loučení se svými třídními učiteli, které se mnohdy neobešlo bez slz dojetí. Mnozí z žáků 9. tříd si také uvědomili, že jedna etapa, ta lehčí, končí a čeká je další cesta k odbornému vzdělání, od které se bude odvíjet jejich profesní kariéra. 24. června se na nádvoří Nového kláštera uskutečnil čtvrtý ročník úspěšného festivalu malých pivovarů. Nádvoří Nového kláštera v Napajedlích opět po roce ožilo díky klubu kultury festivalem malých pivovarů. Pomalu se tvořící řady během akce dali pořadatelům na srozuměnou, že úspěch minulých ročníků nezůstal utajen, ale rozšířil se mezi známé a přátelé těch, co jej v předešlých letech navštívili. Ani letos nechyběly ve stáncích zajímavé a netradiční vzorky piva různých barev, chutí a příchutí i konzistence a většinu z nich mohli návštěvníci na festivalu ochutnat díky 11 malým pivovarům z Velkých Karlovic, Otrokovic, Velké nad Veličkou, Uherského Hradiště, Kroměříže, Vsetína, Malenovic, Syrovína, Zašové, Jarošova a Bzence, které přivezly to nejlepší, co vyrábějí. Celkem bylo k ochutnání přivezeno 29 vzorků piv, od 10 stupňových až po stupňů 17. V průběhu dne mohli návštěvníci opět hlasovat o nejlepší pivo festivalu a pobavit se u některé z pivních soutěží. Nejvíce hlasů získala 11. Jarošovského jury. K dobrému pivu a náladě přispěly letos 3 kapely.
První z nich byla energická šestičlenná partička mladých hudebníků, která překvapila skvělou kombinací punku a skáčkových riffů spolu s dechovou sekcí, trubkou a saxofonem. Těleso s názvem Arytmia svou profesionální prezentací dostalo publikum doslova do varu, kdy čtyři hudebníci bravurně hrající na violončela s doprovodem výtečného bubeníka předvedli svým osobitým přístupem a projevem plejádu rockových, metalových a popových hitů z celého světa. Závěr festivalu malých pivovarů patřil domácí a stále populární rock popové kapele Aventis. Festival malých pivovarů díky krásnému počasí a vyžití pro celou rodinu přilákal na nádvoří kláštera přes 1200 lidí. To bylo pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a příště se s vámi těším na viděnou.